V sobotu 15. května se konaly Hoopers zkoušky v Ciboušově. Soutěží dvě velikosti psů, a to do 40 cm a nad 40 cm, ve třech kategoriích. H0 je kategorie nováčci, H1 jsou začátečníci a H2 je kategorie pokročilých. U nás v republice zatím nejvyšší, která se tu běhá. Závodníci byli z Kladna, Prahy, Litoměřicka, z Karlovarského kraje, ze Selbu a z dalších jiných koutů naší republiky. Závodilo celkem 35 týmů, každý absolvoval dva běhy. Nejlepší z našeho města byla Veronika Bez starosti se svou fenkou Lejou na třetím místě. Yeah.
Don't you know?